Balónek Anibol Inco slouží k tréninku vědomé relaxace a kontrakce svalů pánevního dna. Pomáhá objevit pánevní dno a zjistit, jak s ním pomocí dechu správně pracovat. Nejenom jej posilovat, ale i relaxovat, aby bylo ve zdravé rovnováze. V následujícím videu vám představíme, jak Anibol Inco správně používat. Příprava. Před každým použitím omýjte balónek pH neutrálním mýdlem bez olejů a opláchněte pod tekoucí vodou. Doporučujeme dezinfekci přípravkem na silikon nebo vyvařit po dobu 5 minut. Balónek nasaďte na redukci. Před každým použitím ověřte neporušenost a funkčnost balónku nafouknutím pomocí pumpičky přibližně 20 stisky. Po této kontrole balónek zcela vyfoukněte. Cvičení by mělo probíhat alespoň 4krát týdně, minimálně 5 minut. Ideálně však každý den, a to vždy s vyprázdněným močovým měchýřem. Před zahájením cvičení je velmi důležité sklidnit tělo i mysl. Navodit si příjemnou atmosféru například hudbou, tancem, dobrým čajem nebo aromasvíčkou. Zavřete oči, pomalu a zhluboka dýchejte až do podbřišku. Nechte dech volně plynout. Jakmile najdete svůj rytmus, správné dýchání vám půjde samo. Pánevní dno pracuje v kontextu s dechem. S nádechem se uvolňuje a s výdechem stahuje. Zadržený dech způsobuje nežádoucí stažení. Proto je důležité dýchat zhluboka a plynule i při zavádění balónku. Zavádění balónku. Při zavádění nespěchejte. V případě potřeby balónek navlhčete vhodným lubrikantem na vodní bázi a bez olejů. Balónek lehce nafoukněte 1 až 2 stisky pumpičky, uchopte za plastový krček a zaveďte do pochvy. Pokud má tendenci s nádechem vyklouzávat, lehce jej dofoukněte. Řiďte se vždy svými pocity. Balónek nesmí způsobovat bolest. V případě tlaku nebo bolesti balónek zmenšete na komfortní velikost. Pro správný efekt cvičení je ale dobré vnímat mírný odpor balónku. Pozor, nikdy necvičte přes bolest a únavu. Při tlaku a výrazném napětí v podbřišku cvičení přerušte nebo rovnou ukončete. Během cvičení zaujměte pohodlnou polohu. První fáze cvičení. Cvičení s dechem. Položte si vaše dlaně do oblasti podbřišku. Zhluboka se nadechněte a dech zvolna veďte až do dlaní. Vnímejte, jak se při nádechu vaše pánevní dno uvolňuje a při výdechu stahuje. Během nádechu se učte svaly pánevního dna vědomně povolovat. S výdechem naopak balónek pevně sevřít a posunout dovnitř. Představte si, že balónek svírají stěny pochvy. Bříško, svěrače a hýžďové svaly nechte uvolněné. V prvních dnech opakujte cvičení alespoň 5krát. Postupně se snažte dosáhnout až 10 opakování. Druhá fáze cvičení. Prodloužení doby stisku. Opakujte předchozí dechové cvičení, ale během výdechu balónek vždy na 10 sekund přidržte. Třetí fáze cvičení. Odolání zvýšenému tlaku a zvládání zátěžových situací. Cílem této fáze je zvládnout zátěžové situace, které bývají příčinou úniku moči. Opět veďte dech do dlaní, ale balónek se pokuste stisknout již během nádechu. S výdechem jej udržte stisknutý pomocí svalů pánevního dna. Zopakujte alespoň 5krát. Na konci cvičení zkuste spolu s výdechem zakašlat tak, aniž byste balónku dovolila vyklouznout ven. Toto cvičení zopakujte 3krát až 5krát. Relaxace. Balónek vyfoukněte a opatrně vyjměte. Můžete jej nechat zavedený pro lepší vnímání uvolnění svalů. Nedovolte však, aby balónek vyklouzl v nafouknutém stavu, aby nedošlo k poranění. Uvolněte se do pozice schouleného klubíčka. Hlavu nechte volně ležet na tenkém polštáři. Představte si, že celá oblast pánevního dna se s nádechem rozvíjí do všech stran jako květ.
S výdechem pánevní dno již neaktivujte. Nádech a výdech takto opakujte ideálně 30krát, a to pro úplné uvolnění po celém cvičení. Po každém použití omýjte balónek pH neutrálním mýdlem bez olejů a opláchněte vodou. Dezinfikujte vhodným přípravkem. Anibol Inco. Proaktivní život ženy.